držte si klobouky. 3 velice intenzivní dny. To byl ten moment, kdy se to jako celý posralo. New York rovná se sex ve městě. Začala chcát na ten vlak. Crackhead bylo normálně. Že ten kufr, kterou celou dobu tahám, není můj kufr. Nejsme tady, aby jsme se váleli na hotelu. Jsme v Americe, že jo? Tak na to serem. Rozjebanou hlavu, krev všude. Fakt ty kroky tady sbíráme prostě jak Pokémony. Reálně ten na něčem frčeli. No není to k nasrání. Prosím vás, já jsem si přivezla becherovku, protože jsme přeždaný jak prasata. Já vám musím pak říct, co se nám ještě dneska stalo. My jsme právě s Vojtou v New Yorku, což už jste možná mohli postřehnout. Vyrazili jsme na Staten Island, protože vy vlastně, když jdete na Staten Island ferry, tak jedete kolem Sochy Svobody a je to zadarmo, což je to, co my chceme, protože už jsme utratili dostatek peněz na to, než jsme se tam vůbec dostali. A tak hledáme všechny možné způsoby, jak jako si to užít a zase ne nějakým způsobem jako utratit miliardu. Takže jsme náš první den zahájili na trajektu a jdeme do Soho a jdeme nakupovat, protože to je ten důvod, proč tady jsme. No a šopaholici na vejletě. Vojta potřebuje bundu, takže budeme schánět v Soho bundu. Já mám v hlavě taky nějaké věci, které chci vidět. Kalhoty. Černý kalhoty chceš? Tak je seženem. Ještě botičky. No, Každopádně vás vítám z New Yorku a uvidíme, co všechno vykřešu do z toho vlogu. Myslím si, že těch vlogů bude víc, že to rozdělím ideálně na 4. May I have your attention to the following safety announcement. Tak jste to slyšeli? Já to chci rozdělit ten vlog na několik částí. Ne tenhle ten dnešní, ale obecně, protože my jsme v Americe na 14 dní, tak si myslím, že nás toho spousta čeká. A podle mě vás dost naladím, až vám řeknu, co se nám stalo jenom při cestě sem. Jsi úplný reportér. Sem. No tak jo, tak se vidíme za chvilku. Co říkáš? Že sereš na spořící účet? Jdeme utratit peníze. To je moje nejoblíbenější hobby. Když se mi kdo zeptal, jaký je moje hobby, tak řeknu nakupovat. Vzhledem k tomu, že máme svojitou jetlag a jsme vzhůru dneska od 6, od půl 6, nějak takhle, tak jsme samozřejmě vyrazili do města, co by Dub. Všechno od 11. A je kolik? 10:45? No, takže my jsme přijeli do Soha s tím, že prostě si dáme dneska trošku taky jako shopping spree, aby jsme si nahradili ty nervy, vykompenzovali, vycvičili, nevím. Aby prostě nám potom včerejšku, co se nám sralo fakt všechno, abychom se tak jako uchlácholili, chápem se. Jenomže on je 10:45 a otevírají všechny obchody v 11. Což znamená, že já jdu najít Starbucks a jdu si dát další kafe. Because I'm coffee queen. No nic, vymyslíme to, jak se tady tak jako potulneme. Jestli najdu nějaký místo třeba, kam se na chvilku vyplácnu, tak vám pak povím o tom, jak probíhala naše cesta sem, protože držte si klobouky, to jako to nevymyslíš prostě. Can I get one small latte, please? Okay. Regular milk is fine? Sorry? Regular milk is fine? Yeah. Anything else? No takže, mezi tím teda čekáme na to, až se nám otevřou ty krámy. Tak jsme skočili pro kafe, Vojta má čaj. A řeknu vám, co se včera stalo. My jsme letěli z Prahy do Londýna, pak jsme z Londýna měli letět do New Yorku. Přičemž let z Prahy byl úplně v pohodě, v Londýně jsme vystoupili, prošli jsme všema kontrolama. A teď už jsme se šli bordovat, jakože fakt už máte odčekovaný ty letenky, už stojíte u toho vstupu do toho chobota a oni nám řekli, že si musíme odbavit kufry, ty příruční, protože se nevejdou na tu palubu, že ten let je úplně plný. No a to byl ten moment, kdy se to jako celý posralo, protože já jsem zjistila, že ten kufr, kterou celou dobu tahám, není můj kufr, ale někoho jinýho. A říkám Vojtovi, hele, to asi není jako můj kufr. A Vojta, jak není to tvůj kufr? Tak jsem to otevřela, no a tam úplně jiný věci. A vy si asi jako říkáte, jak je kurva možný, že jsem prostě nepoznala svůj kufr. No, protože já jsem si ten můj kufr půjčovala od mámy a řekněme, že prostě jsem ho neměla nakoukaný, neznám ho, takže jsem vzali jsme ten, který vypadal stejně. Nebo jestli ta paní ho vzala dřív než jsme, já popravdě už ani nevím, bylo to takový jako docela zmatený celý. Přičemž jsme zjistili, že v tom kufru, co nebyl můj, ale měla jsem ho já, tak byl pas.
No tak jsme zjistili teda, komu to patří. A začali jsme to tam řešit a teď ta ženská řekla, ale že vlastně ve své podstatě to, že není to kufr můj, tak nám ale nemůžou dovolit jako stoupit na palubu, nebo Vojtovi jo, ale mě ne, protože by to nebylo prostě bezpečný, tím, že nevím, co v tom kufru je, tak oni by riskovali prostě to nalodění. Takže nám ještě řekli ke všemu, že neví, kdy poletíme, jako jakým letadlem poletíme dál, protože ty letadla jsou vlastně všechny plný a že si musíme koupit pravděpodobně novou letenku. Letenka nová stála kolem třeba 40 000. Takže jsme byli taky trošku jako nervózní z toho, pak jsme tam lítali po tom letišti, řešili jsme to na tý customer service. No a po asi hodině řešení tak se našla paní, kterou chytli teda na imigračním, protože neměla pas, takže nemohla odejít vlastně z těch hranic, že jo, nebo z toho letiště. Měla můj kufr, já měla její, tak jsme si to vyměnili. My jsme potom na tom customer stánku řekli něco ve stylu, že ty kufry nám proházely na boarding crew, že ten let byl plný. Takže jsme si to prostě jako si toho nevšimli na poslední chvíli a běželi jsme na navazující let. Tím pádem oni nám přebukovali přímo britské aerolinky letenku na další let, který byl asi o 3 hodiny později. Voser byl teda ten, že to letělo z úplně jiného terminálu, takže my jsme vlastně museli tam lítat po tom letišti jak hadr na holi, oba dva úplně vyřízený, hladový. Vlastně to už bylo nějakých, já nevím, kolem 11. 12. hodiny a my jsme byli vzhůru od 5, že jo. Teď jako už jsme měli být někde nad Atlantikem a ono hovno. No nic, takže jsme tohle řešili. Mezitím jsme doufali, že vlastně náš kufr jako doletí, ten, co jsme si odbavovali, protože jsme měli 3 kufry. Příruční zavazadlo, druhý příruční zavazadlo a kufr na odbavení. Jeden kufr příruční jsme teda prohodili s tou ženskou a jeden kufr byl naloděný v tom letadle vlastně od těch amerických aerolinek. No takže jsme nic, řekli jsme, že to prostě vyřešíme, až přiletíme, že ten kufr tam pravděpodobně na nás bude čekat. Jenomže údajně on se nesmí jakoby poslat tím letadlem kufr, pokud se zamítne vstup na palubu cestujícím. No nic, přiletěli jsme do New Yorku, cesta byla v pohodě, měli jsme takovou tu dvojku vzadu, takže to bylo parádní, škoda teda, že to v tom zadní části toho letadla jako tolik skáče, ale úplně v pohodě, spali jsme tak 3 hodiny, Vojto tak 2. Přiletěli jsme do New Yorku, prošli jsme kontrolama a že kufr tady není. Že kufr přiletí asi dalším letem. No, takže jsme předali všechny informace, odjeli jsme na hotel a přicházíme k hotelu a tam žlutý pásky a policie a crime scene. Tak jsme to tam zase celý obcházeli, pak jsme se ptali, co se tam stalo, tak prý tam k něčemu došlo, že tam teď sbírají důkazní materiál. No, takže jsme si rozbalili ty naše 2 kufry, konečně teda ten jeden správný, ten třetí jsme na něj čekali, vlastně skočili jsme si koupit aspoň kartáčky na zuby, pastu, protože to jsou věci, které jsme bohužel měli v tom odbaveném zavazadle. Nějaký trička, já jsem vlastně měla jenom pyžamový kalhoty, ve kterých jsem letěla, takže jsem byla docela připravená na to, že dneska chodím v bílejch srdíčkových kalhotech po New Yorku. A nakonec to dopadlo dobře. Zbudili jsme se někdy před 6, takže jsme vzhůru docela dlouho, jak jsem říkala. Kufr už byl na recepci a dobrý, ale teda jakoby řeknu vám, že ty nervy spojený s tím, jestli budeme platit tu letenku, kdy vůbec odletíme, protože ta informace jako o tom, že vlastně ty lety jsou všechny plný a že nás jako není kam dát a že to ještě budeme cvakat, bylo jako docela nepříjemný. Takže takhle na úvod, cheers a já doufám, že už nás nějaký patálie minou tento týden. Minimálně na New York bychom už mohli mít vybráno. Jestli se něco stane Feli, tak za mě v pohodě. Jakože, jako vtipnýho. Něco takového, jakože co je pak vtipný vyprávět, ale ne jako něco vážného. Vojta si tady hledá v obchody právě v Sohu a je tady poprvé, takže chudina v tom asi dneska zahučí trošku víc než já. I když já bych chtěla jít do Lululemon. Chtěla bych si koupit nějaký hezký set na cvičení. A chtěla bych asi nějakou jako akné šáličku. To je taky docela jako pricey. No, takže tak, ale vyšlo nám strašně hezký počasí, za což jsem jako mega ráda. Já mám bundičku na sobě a svetr a myslím si, že to odpoledne budu sundavat. Ještě jsem se toho kafe nenapila, mele mi tady huba, už to má hromadu minut, vidíme se zase později. My jsme šli teď do Bloomingdalu s Vojtou a to je prostě tyhle jako ty věcí, že se z toho člověk má točí hlava. Každopádně stále nic moc, já jsem byla v Levi's si vyzkoušet džíny a teda jako bohužel jdeme dělej. Lululemon! Jo,
máme křečíkem. Naše pochodování po krámech pokračuje. Skočili jsme se na oběd do Los Tacos, což mimochodem Vojta velice si vychutnal. Kdybyste někdy byli v New Yorku, v Sohu a chtěli něco rychlého, ale dobrýho, tak Los Tacos. Jinak ještě jsme si nic nekoupili, protože nevím, prostě nějak nemáme šťastnou ruku. Respektive Vojta si našel bundu, která stála $2600, viď? No, tak asi takhle. Já jsem si vybrala v Lululemon taky hezký legíny, jenomže prostě nevím, nějak já mám pocit, že dneska ještě, jak jsme včera přiletěli, tak jsem taková jako hrozně že chci jako všechno, chci to hned, ale vlastně když tam jsem, tak to pak nějak není ono. Takže snad se nám poštěstí trošku později. Tamhle je Náti obchod. Takže můj obchod. To je úroveň humoru. Jsme se chtěli jít podívat do nějakého toho obchodu a tam, že prostě máme čekat jako, já nevím, 35 až 45 minut, tak na to serem a jdem dál. A tam je ta Sephora. OK, takže já jdu do Sephory. Tady je obchod Hermé. A já jsem si vzpomněla na ten díl v Sexu ve městě, kde Samantha chtěla tu berkinku a nemohla jí prostě dostat, tak si vymyslela, že jí dá na Lucy Liu. A teď šla po tom Manhattanu a viděla nějakou tetu ve Šustákovce a volá právě do Hermé a něco tam žblekota a říká: je francouzské Hermé, dáváme si do prdele na čas. A vždycky, když to vidím, tak si to vzpomenu. Jakože není to tak vtipný, jak jsem si to v hlavě vymyslela, ale nebo nevymyslela, ale jak jsem, chápete, jsem v New Yorku a New York rovná se Sex ve městě. Tady prostě jsou všude takovýhle, tak jakože uličky a je to mega cool. A Vojta říká, že to je Chelsea. Já bych vám to řekla taky, ale nechce se mi vyndávat si telefon pokaždý, když někde jsem. Každopádně směřujeme na Flatiron. Ne, hovno, nesměřujeme na Flatiron, na Highline. Trošku na mě jde krize. Trošku začínám být unavená. Máme nachozených už asi 10-12 tisíc kroků a tím, že jdeme ještě na Highline, tak jich ještě tak jednou tolik podle mě bude. Ale nejsme tady, aby jsme se váleli na hotelu. Hezké to tu je. Mimochodem, koupili jsme si vodu. $4.24. Prostě miluji jak Vojta. A co? Jakože mě to asi taky žily netrhá, ale dávám vědět svým sledujícím, aby měli představu o tom, kolik to stojí v New Yorku. Jdeme vám ukázat, hele, ježiš, tak to je mega hezký tohle, pozor. No a takhle vlastně pokračujeme dělej. Já pro vás momentálně nemám žádné další informace. Mám hlad a žízeň. Ne, mám chuť na nějakou šmakocinku. Chuť na šmakocinku a na kávičku. Jsme s Vojtou zamířili ještě na Chelsea Market, protože to máme po cestě. Neměli jsme to úplně po cestě, ale říkali jsme si, že ještě máme dostatek času, tak si skočíme. Dali jsme si já nějaký prosecco, Vojta nějaký drink, jeden drink $13, viď? Moje prosecco 10. Jak v Praze. Jsme nachodili už 21 000 kroků, je 5:30. Je v pohodě, ale myslím si, že to bude psát prostě, no. Jsme unavení. Posedíme tady a potom nějak se přesuneme k naší adrese, skočíme si do Joe's Pizza pro pizzu, protože to je must have, prostě pizza, když jste v New Yorku. A pak půjdeme domů a pustíme si Love Island. Tak na zdraví. Já vám doma ukážu, já vám room tour, protože máme úplně super pokoj.
My jsme se na tom Chelsea marketu dali ten jeden drink každý a jako dost jsme ho cítili, protože dneska fakt máme nachozeno strašně moc. Vesměs jsme jako jenom chodili, 2krát jsme se svezli metrem, teda jako aby se neřeklo, 3krát možná. A skočili jsme si do tradiční Joe's Pizza a jsme rádi, že jsme rádi a já vám room tour asi udělám až za světla, protože fakt jako mám dost. Vojta má ještě víc dost, protože chudák. My jsme prostě šli z té pizzerie, nebo jakoby z toho bystra a jdeme domů a fakt vám říkám, že třeba 2 zatáčky před naším hotelem. Vojta prostě zakopl. Já se jako nechci smát, já vím, že to je hrozný. Fuj, co to je? Nic. Prostě chudák zakopl a rozmrdal se. To nejde říct jinak. Pardon za ten výraz. Jakože pizzu nevyklopil, ale on si koupil nový hodinky někdy 2-3 měsíce zpátky, jako v rámci nějakého jeho milníku. No a má je odřený. Do toho si roztrhl i džíny a má chudák úplně naražený koleno. Takže to byl takovej sign, jakože opravdu je čas jít domů a jít odpočívat a prostě vyspinkat se a načerpat síly na zítřek, protože ještě nás čeká intenzivní zítřek a pak vlastně neděle, pondělí už máme víc takový na pohodu, no a v úterý vesměs strávíme celý den v letadle, takže takhle, tohle byl první den a jsem zvědavá, co zítra, co nás čeká, co nás nemine. Ale to takový to, že prostě vidíte, že dobrý, ten člověk, já nevím, zakopne, čertovém tomu se pak přesně jakoby zasmějete. Ale když pak zjistí, že si třeba zničil něco, co jako, no tak je to taky, že mi ho je líto, takže my se budeme večer tady tulit, utulíme se ke spánku pravděpodobně, protože fakt jako dnešek byl intenzivní. Tady to je takhle výhled z našeho hotel roomu. Tady ještě, no to není vidět, ale jakoby tady je World Trade Centrum. Kdyby vás zajímalo jenom, jakoby, jak se jmenuje ten hotel, tak se jmenuje Sonder Battery Park. Tak, nic. Jdem se umýt a jdem si lehnout. Mimochodem, ty vole, proč mám tady modřinu? To vypadá, když jsem se taky někde rozjebala. Já jsem si, takhle my jsme teďko se Svojitou ještě bavili o tom, že zítra, nebo obecně prostě, že asi budeme jezdit po nějaký určitý hodině na hotel Uberem nebo liftem, protože my, když jsme dneska jeli z toho Chelsea marketu, já vždycky říkám furt jako nebo nemůžu si vzpomenout, z toho Chelsea marketu, tak jsme prostě měli v tom vagónu 2 individua, jo. Nejdřív jednoho týpka mladýho, kolik mu mohlo být? Tomu mohlo být třeba 23, jo, jakože mladý kluk a čistý v oblečení měl, v ruce iPhone, na rukách měl Apple Watche, v uších měl AirPody, jo, jakože, proč to říkám? Říkám to z toho důvodu, že to nebyl typický crackhead prostě. A koukáme na něj a říkáme si, ty vole, ten se chová divně, prostě ne. A tak jako, tak dobrý, tak jsme v Americe, že jo. No a pak týpek prostě začal sahat do baťušku. Vytáhl si z toho baťušku má flašku Jamesona a přelil si ji do lahvičky od 7-Upu. A on mu předtím spadl asi 5krát telefonem. Už to vypadalo jako, že už to prostě, že už na to sere. Už ten telefon prostě nechal ležet, ne? To byl ten moment, kdy jsme se na svoj to tak podělali. Říkám si, tyhle, to je nějaký divný, jestli co mu je, ne? Pak vytáhl toho Jamesona. A ještě byla prdel, že on jak vytáhl tu flašku toho Jamesona, tak on takhle dal pusinku tomu víčku. Jo, a pak začal repovat. A teď tak jsme na to koukali a teď prostě týpek se normálně jako najebal v 6 večer. Já chápu, že je pátek, ale jako byl úplně v hajzlu. No nicméně, teď jsme přijížděli do té stanice na to World Trade Centru. A ta sestava toho vlaku prostě zastavila v tunelu. A teď jsme tam stáli. A teď tady ten týpek začal prostě jako mlátit do těch dveří, jako aby se otevřely, což nechápem, prostě, že stejně mu to bylo hovnoplatný, ne? Pak si vytáhl baterku. Začal tam svítit tou baterkou. No nic, tak jsme přijeli na ten... Já se směju, protože já už vím, jako co následovalo. Přijeli jsme na to nástupiště, vystoupili jsme. Týpek vyběhl z toho vlaku a normálně ušel třeba 20 metrů. To ne, tam vyšel 2 metry. Šel 2 metry a prostě začal chcát na ten vlak. Ono to není vůbec vtipný. Já jsem asi strašně unavená už, ale teď vy prostě jdete a je to jako... A nechápete, jako absolutně. No a pak byl v tom vlaku ještě druhý individuum. A já jsem si myslela,
že má prostě nějakou, jako ono to vypadalo, jako když by měl šroubovat, tak jsem byla taková z toho celého hajzlu, říkala, tyhle, jdeme prostě, pojď to jdem domů. A Vojta pak říkal, že on měl v ruce skleněnku a že to byla jaká, jak kdyby na krek, viď, si říkal, že byl takový vyžvejklej a tohle sto. No, takže jsme prostě vyhodnotili, že po 6. večer, po 7. už si, když pojedeme večer domů od někud, ať už z centra nebo odkudkoliv, že prostě budeme jezdit Uberem. A já teda musím říct, že jak jsem si odvykla, tak jsem jako docela vystrašená, by se dalo říct, nebo taká možná posraná ve výsledku, protože když jsme se o tom bavili, že vlastně když jsem byla minulý rok na work and travel, tak první těch jako pár dní je člověk tak jako vyukaný, že vidí ty crackheady všude a ty divný lidi. A pak se na to vesměs jako zvykne. A teďkon, když jsme jako vlastně přiletěli, tak já jsem přesně taká, že mi v hlavě úplně lítá, že ježišmarja, aby ten nějaký blázen, prostě nevím, nevytáhl zbraň, začal něco vymýšlet prostě ve vlaku nebo tak. Jako, já říkám ve vlaku, myslím v metru. A že vlastně mi to v té hlavě jako šrotuje víc a víc. Ale asi to je přesně o tom, že jako my jsme v Praze reálně zvyklí na to, že potkáme jednou za čas nějakou fetku na Hlaváku a na Florenci, na Palmovce. Největší hrozba v uvozovkách je bezdělák prostě v tramvaji, který výsledku je vylitý, jak vás zaspí. Takže docela já jsem si docela dost odvykla za ten rok a teda řeknu jako, že asi to je spíš těma stísněnýma prostorama, no, tím metrem, že odtamtud vlastně, když ta souprava jede, tak nemůžete utíct, no a tak vím, že jako hodně lidí říká, že New York smrdí, tak prosím vás, New York už nesmrdí ani odpadkama, New York od minulého roku smrdí trávou, všude smrdí tráva, protože to zlegalizovali. Tak jenom jako, že kdybyste měli cestu do New Yorku, tak abyste nebyli překvapený. Jako v metru lidi všude hulej, všude, my jsme šli dneska v 8:30 do toho Battery parku a ten týpek už to čadil. No tak jo, teď už si jdem si pustit ten Love Island, veď? Jdem si pustit Love Island a jdeme šláfnzi. Hello! Já vás zdravím z našeho druhého dne, který je ve svým podstatě skoro konce. Já jsem dneska měla takovou tu náladu, že vlastně nechci tahat moc věcí, nechci tu kameru tak často vytahovat, takže si myslím, že to budu takhle celkově jako dost kombinovat, že třeba jeden den budu natáčet a ten druhý vám popíšu a všechny ty tipy třeba, který nějaký mám, tak vám potom takhle shrnu bodovitě, jmenovitě, takhle povídáním. Já se tady asi nějak posadím, protože já jsem doma sama. A koukám tady na ten konec té Wall Street, nebo respektive jakoby té Financial District z okna. Já jako přemýšlím, jestli si vás s sebou nevezmu na rooftop nahoru, že bychom si tam sedli a pokecali. Jak já to udělám? Protože tohle je výhled z mýho okna a vlastně, když to posunu tímhle s tím směrem, tak tam je vlastně One Trade a za chvilku bude západ sluníčka, ono je 6 večer, takže si myslím, že tak za 11 minut, akorát nevím na jaký straně toho města, tak by možná bylo hezký to vidět. Já jsem teď přišla domů a jsem ráda, že jsem ráda. Dnes máme opět nachozených 24 000 kroků, včera to bylo 25, dneska 24. Fakt ty kroky tady sbíráme prostě jak Pokémony. Takže jsem docela vyřízená a říkali jsme si to, že jsme ten start možná trošku přepálili, ale zároveň, když už jsme tady, tak vlastně si toho chceme užít prostě maximum a ne se válet na cimře. No, takže teďko na chvilku vydechnu, ale se ještě podívám, kde je ten západ slunce, protože dost pravděpodobně bude každou chvíli. Za 9 minut, no tak nic. Tak já jdu na tu střechu, ať si to užiju, když vlastně dneska jsem jakoby v tu dobu už doma. Tak to vypadá, že jsem asi nebyla úplně jediná, kdo měl nápad na to jít si sednout na rooftop a podívat se na západ slunce. Do you want me to take a picture of you? No, okay. My friend is here. Okay, no problem. A akorát je teda jakoby škoda to, že ten západ je prostě na jiné straně, než jsem já, nebo respektive než jsme my, když máme hotel. Actually, pravděpodobně si myslím, že ten západ bude probíhat někde tam. Já se chci podívat tady, jestli se sem dá vejít, protože vlastně my tady máme i bazén. Tak nedá. Pravděpodobně už je asi zima na bazénovou sezónu, ale podívejte se na to sami. Jakože není to přímo sunset, ale už jenom to, jak se to město postupně mění a vlastně tmavne a připravuje se v uvozovkách na noc, nebo jakoby na spádek, ačkoliv já vím, že je New York město, který nikdy nespí, tak ale
i tak je to jako hezký. A tamhle, jakoby zatím je schovaný One Trade. Tak si asi spolu úplně neužijeme západ slunce, ale můžeme se tvářit, jakože jo. Já se tady zkusím, ono to asi nepůjde vidět. Snaha byla. Každopádně ten západ je přesně, že jsem říkala, že bude na druhé straně, ale to ničemu nevadí. Aspoň jsem si ještě skočila na terasu, jinak vlastně tady takhle je bazén, který teda, jak už jsem říkala, tak je vypuštěný, protože pravděpodobně New Yorkčani úplně nepočítali s tím, že bude v New Yorku kolem 20. října přes den 20 stupňů. Já musím říct, že my tady opravdu většinu času chodíme prostě v tričku, protože je fakt jako mega teplo. A je to super. Neříkám úplně, že bych se v tom bazénu vykoupala, ale chtěla jsem aspoň pro takový ten pocit jít, jakože a podívat se tam a smočit si třeba prstíček, ale to nevadí. Tamhle mimochodem jede, nevím, jestli je vidět, další trajekt na Staten Island, což je to, o čem jsem vám říkala včera. Fakt si myslím, že je mnohem lepší jet na tu sochu svobody nebo kolem té sochy svobody tímhle s tím, protože to je zadarmo a nemusíte nikde čekat jako idioti. Ale samozřejmě to je úplně na vás, za co si rozhodnete utratit vaše korunky. To je jenom takový tip ode mě, kdybyste chtěli ušetřit, tak tady na tomhle tom můžete, protože si myslím, že New York jako takovej je podstatně dražší, než je třeba Kalifornie a vždycky byl. Jestliže pak chcete vidět, já nevím, Rockefeller, Empire a tak podobně, tak si myslím, že těch $50 nebo kolik to stojí se vám bude hodit. Někdy minulý týden říkala na svých stories, že v tom týdnu, kdy moje nejoblíbenější zpěvačka releaseuje album, tak jsem v Americe. A já vlastně 22. odlítám z New Yorku do LA a to album vychází 25. A Halsey dala prostě na stories něco ve stylu, že má chuť udělat nějaký event v den nebo v ten týden, co to album vychází. A já úplně, jo, ty nahypená, ne, že prostě, že jsem ona teď dropla ty data, jo. 22. se přesouvám do LA a ta pizda udělá ten koncert prostě 25. v New Yorku. No není to k nasrání? Já si myslím, že trošku jo. Ale nemá smysl brečet nad rozlitým mlíkem. To je, jak musím ještě večeři, já už jako v žádném případě nikam nejdu, takže asi jako jednoznačně postmateno něco do baráku. Což mě dostává k tomu, kde bydlíme, protože už teď mi psalo docela hodně lidí na tip na ubytování. Tak jsem si říkala, že bych vám udělala takový jako rychlej room tour. Je tady teda docela bordel, ale já vím, že mi to prominete, protože my jsme svoji toho smrtelně unavený. Myslím si, že to za to stojí, protože fakt je ten pokoj úplně krásný. Já jsem z toho byla hrozně příjemně překvapená, když jsme sem přijeli, protože jsem čekala takovou malou cimru a ono to je docela dost jako velký. Tady jsou vstupní dveře. Přijdete a čau, zdravím vás. Tady je takhle vstup do koupelny. Tohle je mimochodem ta pasta, kterou jsme kupovali, Vojtěch zase nezavřel. To je ta pasta, kterou jsme kupovali ten první večer a little did I know, že jsem stejně tu pastu doma zapomněla. Takže jsem ráda, že nám ji aspoň British Airways proplatí. Tady vlastně sprchový kout, respektive vana, protože Američani, já jsem v životě u žádného Američana / Američanky neviděla sprchový kout. Všichni mají vanu s takovou tou sprchou tady nahoře a mají prostě dva v jednom. Záchod, tady jsem já. A jdeme dál. Pak tady po východu z koupelny máme vlastně celou kuchyňskou linku, která je úplně kompletně vybavená. Já si teda úplně nedělám iluze, že my bychom to nějak využili, protože většinou času stejně jsme opravdu někde jako jinde. Je tady kávovarna, překapávanou kávu, kterou mi nepijeme, ale to nevadí. Snaha byla. Já jsem se snažila udělat kafe v tomhle tom, ale já to prostě neumím. Tady jsou nějaký kafíčka, čajíčky, cukříčky, lednička celá velká. Prosím vás, já jsem si přivezla becherovku. Jo, já jako nepiju tvrdý, teda výjimečně Jägermeistera, ale já jsem si přivezla becherovku a to z toho důvodu, že je dobrá na střeva a vždycky, když jedu do Egypta nebo do nějakých jako Emirátů, no prostě chápete se, tím jediným směrem, ne tam, kde. Prostě jsem se rozhodla vzít si becherovku z toho důvodu, kdybych dostala z ničeho nic třeba sračku, nebo aby moje střeva byly v rámci možností jako Frichtigu. Tady je Sprite Zero Sugar, upřímně řečeno snažíme se kupovat si ty slazený nápoje, respektive se Zero Sugar, protože těch
jídel, který tady pijeme, jídel, který tady jíme, je strašně moc a všechno je to strašně slazený, všechno to je prostě úplně že mastný, takže pak Vojta si přál na večer koupit sprajtíček, jak jsem koupila sprajtíček, tady voda a tady jsem koupila Poppi, což je vlastně nějaká jako probiotická soda. A tady máme 2 jablka. Mimochodem ty jablka stály asi $3 v Whole Foods, jo? Tak kdyby vás to zajímalo. V Whole Foods já jsem byla asi podle mě podruhý v životě. A jakože jabka za 3 pade. Doufám ty vole, že z toho vystříká tolik vitamínů, že budu zdravá do konce roku. Nicméně, tady je pak takhle jedna jakoby skříň delší, tohle z toho má Vojta kalhoty. Pak tady je takhle do mé police, prostě kde máme v oblečení. Vojta nám to všechno hezky pěkně vybavil, což jako cením. Tady, což jako byl trošku pro mě úplně, že wow. Je pračka se sušičkou a máme k tomu normálně i tablety, takže si můžeme prostě vyprat úplně jako na pohodu, což se opět hodí. Co si budeme povídat. Tady je další uložený prostor. Jediný jako negativum shledávám na tom, že v této místnosti není vybudovaný světlo jakoby nahoře, takže si musíme svítit lampama, což speaking of rovnou ji rozsvítím. No a ta místnost je fakt jako obrovská. Takhle se přijde z té kuchyně. Stolíček s nějakýma věcma, tady máme pelíšek, který jsem dneska ani neustlala. No, takhle velký, vlastně obrovský okno, na kterým jsem předtím seděla, když jsem přišla domů. Ten výhled. Mě vlastně, já chápu, že třeba někomu se New York nelíbí, že se mu nelíbí koukat na budovy, já to mám strašně ráda. Velký zrcadlo, tady potom takhle docela velká televize a nějaký šuplete. No, takže takhle to tady vypadá. Jmenuje se to The Sonder The Battery Park a je to po píči. Ale teda jakoby hledat ubytování v New Yorku, jo? Jakože ono pravděpodobně, až uvidíte ty ceny, i tady tohleto ubytování, tak je to brutál přestřel. A my jsme chtěli bydlet na Manhattanu nebo na Long Islandu a já jsem minulý rok byla vlastně v únoru na Hotel Lids se to jmenovalo. Tam jsem bydlela s mamkou, byl to relativně nový, asi 4-5 let starý, jako 4-5 let otevřený hotel. A ty ceny byly docela jako reasonable, že jsem si říkala, jo, tak bylo to tam čistý, prostě bylo to tam úplně v pohodě, sedneš na metro a prostě za 3 zastávky seš na Manhattanu. Jenomže ten hotel byl vyprodaný. A tím, že jsme tady 5 nocí, tak jsme hledali něco jiného. A já jsem měla vykoumaný, že když bychom to kupovali den, 2 dopředu, tak vlastně ta cena spadne třeba o 20 000. A nějakým způsobem jsme na to trošku jako spolíhali, že se tohleto přesně stane. A ono ne. Takže jsme potom hledali vlastně o víkend předtím, než jsme odlítali, tak jsme hledali prostě všechny možný ubytování. A to byly hotely na Times Square. A já teda jako osobně upřímně nechci bydlet na Times Square, protože tam se to prostě hemží všem možným. Já vám musím pak říct, co se nám ještě dneska stalo. A tím, že je tam prostě furt jako rušno, tak chcete bydlet v něčem třeba trošku víc jako klidným. Tam ty hotely stály obecně vlastně celkově jako na Manhattanu se to pohybovalo na těch 5 nocí kolem 70 000. A já jsem říkala, ty vole, jakože, jako my máme budget takovej, abychom tady nepotili krev, abychom si to prostě užili a nemuseli počítat každý prostě $1, což jsem jako hrozně vděčná, ale zároveň prostě nejsem blázen, abych dala 70 hadrů za ubytování, vole, v hotelu, ve kterém budu jenom spát, který ještě ke všemu rozhodně nevypadá, jako že by měl stát 70 000 korun. A pak jsme nějak hledali a Vojta právě na Airbnb našel tohle a bylo to normálně, to nabíze, dáme to třeba od toho čtvrtka. Prostě, když jsem koukala na tohleto ubytování na Bookingu, tak stálo kolem taky 80 000 a já jsem řekla, že ne. A na Airbnb jsme ho našli za 47. Ale přijde mi, že si se mnou jako jak Booking, tak Airbnb trošku hrajou. Takže vlastně v podstatě vůbec nevím, jak by se to třeba pohybovalo prostě příští rok. Na jaře třeba řekněme. Ale bylo to vlastně jako to nejlepší a nejlevnější, co jsme v New Yorku mohli prostě získat. A fakt jako, my jsme třeba koukali i na nějaký pod Times Square, což vlastně jsou takový jako, máte tam prostě palandy a my jsme nepotřebovali mít něco, co bude fancy šmenci, ale zároveň jsme nechtěli něco, jako kde se budeme štítit, sednout si na prkínko,
protože tuhle zkušenost už mám za sebou taky. Minulý rok, když jsem tady byla v říjnu nebo v září, tak jsme s Liu bydleli v Imce, která byla sice u Central Parku, ale byl tam prostě sdílený toalety, sdílený sprchy, vy jste si šli v pochodbě prostě do koupelny, potom si se tam potkávali, nemyslím to nějak špatně, ale prostě starý lidi, důchodce, kteří tam chodili prostě v podlikačkách, ty vole. A to už zase jakoby si říkám, že už taky jako mám úplně zapotřebí, jo, jakože chápem se. Takže poměr cena kvalita, tohle je úplně super. Mě hrozně baví to, že tím, jak jsme tady dva, tak prostě nemáme ten stěsněný prostor. Je tady klidně, člověk se tady nebojí jít prostě sám, i když teda jakoby dneska tady chodím výjimečně sama, pojďme si říct, Vojta totiž odjel na hokej. A je to fajn, je to super, takže asi tolik k tomu. A teď poslední věc, kterou vám povím. To mně přijde, že vlastně jakoby tenhle vlog je takovej jako hodně spíš jako vyprávěcí než ukazovací, ale zase na druhou stranu jakoby, co já vám budu jako vyprávět, jako, nebo ukazovat Times Square nebo Brooklyn Bridge. Tam to znají všichni, jak to vypadá. Ale dnes my jsme vyrazili teda na Brooklyn Bridge, prošli jsme si ho, pak jsme tam trajdali prostě kolem v okolí. Teď se tam vlastně natáčí ten film s Timothée Chalamet, prostě s Timotem. A my jsme jak stáli a zrovna jela, ona, já nevím, jestli to byla ona, jakoby znělo by to strašně cool, kdybych vám řekla, byla to ona, ale já to nevím 100%. A říkala jsme, že byla jí mega podobná. Scarlett Johansson, tak to bylo taky jako, jsme tam koukali na to, jak tam jezdí ty kamery a vlastně pohybovali jsme se kolem Dumbo, tam kdybyste chtěli někdy se třeba najíst, tak Time Out Market se to jmenuje, anebo tam je potom Dumbo Market a tam vlastně si můžete koupit nějakou ovoce, zeleninu, prostě sendviče, což byla vlastně cesta, kterou jsme zvolili dneska my, protože jsme přežraní jak prasata. A to tady ani nejíme jako nějak moc, to je to nejhorší, že člověk vlastně, jako já neřeknu, že bychom se spali fast foodem od rána do večera, jo, ale my reálně fakt jako nejíme tak jako v Praze, ale prostě jíme normálně, máme 3 jídla denně a prostě fakt jsme jako úplně, že napuclí. To jídlo si musím pak objednat nějaký, ale vlastně ani jakoby nemám chuť na nic, protože všude je žrádlo, všude prostě. No nicméně jsme se tam prostě procházeli a potom jsme přejeli metrem z York Street na East Broadway s tím, že odtamtud dojdeme potom do Chinatownu a tam si dáme nějaký knedlíčky nebo prostě nějakou dobrůdku. No a ty vole, my jdeme prostě myslím, že to byla Canal Street a to je docela taky dlouhá. Najednou úplně out of nowhere se jakoby z boční ulice na nás vyřídil týpek, který měl prostě úplně rozjebanou hlavu, krev všude prostě takhle na obličeji a neměl tričko a prostě reálně ten na něčem frčel, jakoby ten člověk nebyl střízlivý, ani nevypadal, že to je ten typ těch střízlivých lidí, prostě crackhead, vole, normálně. A já jsem byla úplně v píči z toho, pardon za ten výraz, já se omlouvám, ale normálně jdete a fakt proti vám, já vám řeknu, že byl od nás třeba metr. Mám metr. A teď nevíš, jestli vytáhne zbraň, nebo já jsem fakt možná trošku zdegenerovaná, ale mám k tomu fakt jako velký respekt. A když chodíme jakoby po ulicích, třeba když jdeme na Broadway Street, tak ta je jako tam nevídáme vlastně ani jako tolik crackheadů nebo bezdomovců nebo tohle, ale že tohle byla taková ta ojedinělá situace ještě včera, ale když tam týpek chcel prostě na ten vlak, tak oni nic vám jakoby neudělají, ale prostě jsme do jistý míry podle mě tak strašně jakoby nezvyklí, že vás to stejně vyšokuje. I když víte, do čeho jedete, i když to vídáte prostě na internetu, ale to, co vídám třeba já na internetu nebo co se ukazuje prostě na TikToku, tak paradoxně to je úplný minimum. Jakože fakt neviděli jsme pravděpodobně asi jakoby crackheada v té oblasti minimálně, ve které jsme se teď pohybovali. Uvidíme, co potom víc jakoby v Midtownu, ale upřímně jsem to čekala trošku horší. No nicméně ten frér se prostě vyřídil a my, nebo teda já, jsem hysterka, a tam v té ulici, ze který on se jakoby vyřídil, tak tam stáli hasiči a přijížděla záchranka a lidi stáli a točili si to. A to je věc, kterou já jako absolutně nepochopím. Vy vidíte člověka, který má rozbitou hlavu, očividně na něčem frčí a vy si to natáčíte. Nebo ne vy, jakože vy se tam asi nebyli, ale jakoby ty lidi, že mě osobně třeba dělá strašně špatně vidět právě takhle jakoby někoho, kdo má třeba jakoby rozbitou hlavu nebo teče mu takhle jako od někud
krev. Já nevím, co to je za ulici, ale najednou jsme tam ocitli u parku a tam prostě stany. Takže jenom takové jako možná tip, že kdybyste chtěli do Chinatownu, zkuste se přiblížit úplně co nejvíc tomu Chinatownu. A asi úplně nevystupujte na East Broadway stanici a nesnažte se to dojít, protože pak tam vlastně ten park byl takovej, bylo to jako docela dost jako nepříjemný a tak, no. Takže takhle. Takže vlastně dneska jsme toho asi jako tolik neviděli. Byl to ten Brooklyn, Dumbo, potom ta paráda v Chinatown a pak jsme se vlastně vrátili zpátky na Fulton. Vojta pak odjel pryč, já jsem se skočila do Sephory. Mimochodem, já jsem si chtěla koupit v Sephoře něco jako nějakou kosmetiku, kterou prostě v Praze nemáme. A já teda upřímně řečeno jsem tak strašně jako overwhelmed z těch věcí, z toho množství, že vlastně asi ani jako nic nechci. Takže to bylo takový jako jediný, že to, no a pak jsem šla domů. Skočila jsem do Whole Foods a teď jsem doma, dám si sprchu a pustím si Friends with Benefits, objednám si nějaký jídlo a budu si chillovat a asi ten vlog zakončím. Omlouvám se, že jsem vlastně jakoby možná půlku vám ukázala, půlku vám odvyprávěla, ale mně asi ten formát vyhovuje mnohem víc. Přijde mi to takový jako, nevím, no. Přemýšlela jsem hodně i nad tím, jak vlastně chci pojmout tady ty americké vlogy a dost jsem nad tím jako intenzivně uvažovala, zároveň jsem chtěla, abych to jako byla já, zároveň jsem ale nechtěla být jakoby typical turistický vlog, takže jsem se rozhodla, že to prostě takhle nakombinuju, uvidíme, co další dny přinesou, jak se k tomu budu stavět. Já i tak doufám, že jste si ten vlog užili, že vám nevadí se mnou takhle ležet v posteli a prostě si povídat, protože pro mě to je vlastně do jistý míry jako hrozně komfortní prezentace, když tak řeknu. A tak, takže tím se s váma dneska rozloučím, jdu si objednat to papání, jdu si dát tu sprchu, jdu si pustit ty Friends with Benefits a jdu odpočívat, protože byly to 3 velice intenzivní dny. Tak jo, mějte si krásně, posílám vám pusu a vidíme se u dalších amerických dní. Mua.